Hello there, tady Hrasolař Damir, chci se zavítat vás u dnešního TOP 5. Dnes, jak jste z nás mohli poznat, se podíváme na něco o Minecraft. Dnes se podíváme na TOP 5 důvodů, proč je Minecraft tak úspěšná hra. Páté místo, grafika. Minecraft je založený na kostičkové grafice, která upřímně Minecraftu dodává absolutně nádhernou atmosféru. A samozřejmě si to můžete změnit pomocí modu, texture packu, shaderu, ale to už není ono. Samotná základní hra je prostě něco pěkného. A další věc z toho je to, že Minecraft není tak náročný na počítače. Počkat, co? Minecraft není náročný na počítače? Právě že naopak. Díky tomu, že tam je spousty objektů, je Minecraft dosti náročnou hrou. Zvláště díky svému engineu Java, který při nových verzích trošku může dělat problém i silnějším sestavám. Čtvrté místo. Neomezené možnosti. Minecraft má spousty možností, co můžete dělat. Hrát klasickou vanilu, survival, tím, že porazíte draka a dokončíte hru. Hardcore. V podstatě to stejné, ale máte jeden pokus. Kreativ. Stavte si. A poté je to něco pro ostatní lidi, jako jsem třeba já. To jsou módy. Módy na to, které vám Minecraft ještě zhorší. Přidá více bossů, více zbraní, více možností, co dělat. Poté tady jsou samozřejmě servery. Servery je samotná kapitola. Vždyť se podívejte jenom, kolik lidí dneska hraje na serverech. Třetí místo. Rozvíjení tvůrčích schopností. Jak to myslím? V Minecraftu máte možnosti v podstatě neomezené, co můžete dělat. Takže v takzvaném kreativním režimu, o kterém zde byla řeč, můžete se učit stavět, učit se dekorovat a poté to sdílet právě s přáteli či na serverech. Druhé místo, super komunita. Komunitu myšleno tím, že nemyslím hráče. Komunitou myslím to, co lidi za x let existence Minecraftu vytvořili. Na stránce Kursk, co jsou jedny z nejstahovanějších módů do Minecraftu třeba, najdete přes 1 milion módů. Na stránce Planet Minecraft opět najdete asi 6 milionů věcí na stažení, jakože mapy, skiny. Ano, skiny. Těch jsou biliardy v podstatě dneska, protože každý člověk si může jít na stránku třeba na Vaskin a nakreslit si svůj vlastní skinu. První místo? Propagace a YouTube. Minecraft už v dnešní době je tak populární hrou, díky třeba seriálům, filmům se stal populární, ale hlavně youtuberům. V roce 2012 na YouTube jste nenašli nic jiného než Minecraft. Minecraft třeba byl zmíněn v poslední epizodě Ricka a Mortyho ze třetí série. Třeba byla speciální gaučová scénka v Simpsonových, kde jsme mohli vidět Creepera. A tohle je všechno pro dnešní video. Díky, že jste sledovali a uvidíme se u další produkce.